co to je někdo, hele, nějaká celebrita, nějaká superstar tady. A pane Ponomarenko, dobrý den, jak dobrý se máte? Dobrý den, to podpis, dobrý den. Určitě, určitě. Nejste vy ten nejste nejslavnější youtuber, nejplacenější? A tak jako je to tak, no. Je to tak, je to tak, aha, tak děkuju, těším. Já jsem první a Ondra Kuberský je 12. Zdravíme Ondru. Zdravíme všechny, hele, tak jo, tak jsme tady na akci Real Fest 2023. Platinový partner Řečník. X-Firm, přesně tak. Jdeme to tady pořádně rozbít. Pochválili mě za můj outfit, zeptali se, kde mám skate, takže... kde jsi zaparkoval Arkady Pankrác? A Ondra Jaroš jenom říkal, prosím tě, řekni, že tam nepůjdeš v brýlí. Tak jsem mu řekl, že tam ukážu prdel. Tak jo, hele, jdeme si to užít. Pojďte s náma, hele. Triku nebo takhle, jo? Černý triku. Já musím určitě jít na Lucku s váma. Čau, řediteli. Čau. Zdravíte, ahoj. Pecka. Kapky můžou přispět. Ty vole, no tak ty uliju. Ahoj, čau, jak se máte? Legendární Ivo Toman, jako to jsou moje začátky, když jsem byl úplně v kaši, tak jste mi dodal úplně nejvíc jako sebedůvěry a všeho, takže za to vám ještě jednou děkuju moc. Já vám děkuju vždycky. To málo kdo uvědomuje, ale prakticky byl jste ten můj jako hero, ten maják. Já jsem nervózně jako prase, protože já to fakt nemám připravený. Jediný, co vím, je, že chci udělat pořádný bordel a chci, ať lidi jako vyskočí z židlí. Čau, ahoj. Pak přijdu. Každou chvilku. A půjdu na pódium, asi bych tam měl jít, protože neuslyším, jestli mě volají, těma. Neviděl jsi, Juraj? Tak ahoj přátelé, já vás tady zdravím na Real Festu 2023, což je ta jedna z největších realitních konferencích v Evropě. Já jsem moc rád, že jsem tady. Dali mě do takového malého sálu a bohužel nikdo nepřišel, nebo jo? Pojďme se podívat. Yes! Já vám děkuji, přátelé, užijte si to. Čau. Ale potku hned rovnou. Jo. Nebo až Maximem, to musíme dohodit. Tak Maximem. Já si pak umím abych se vrátil k tomu, já jsem takový vášnivý vždycky v těch řečech. Máte tady někdo svoji práci rád? Jestli jo, tak zvedněte ruku. Dobrý. A bral tady někdo drogy? Máte někdo rád vůbec jako telefonování? Prostředkovával jsem hlavně činžovní domy a soustředil jsem se na skvělý lokality, kde je krásný výnos. Něco, co v České republice na Slovensku nemá tak. Yes, přesně tak. Kolinkem se živím někdy od, já nevím, 19 let. Krásný sedíčkej biznes. Ahoj, já jsem Juraj. Já vám tam počet. Krásný. Jak bolí držka, ty. Počkej, ale co použiju. Teď se vám